stanice Praha Běchovice. Osobní vlak číslo 9336 linky S1 společnosti České dráhy ze směru Kolín přijel ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 16:25 minut. K příchodům a odchodům z nástupiště použijte výhradně podchod. Číslo 9339 linky S1 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží, který dále pokračuje ve směru Kolín, přijíždí k provizornímu nástupišti u střední koleje. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Stanice Praha Běchovice. Osobní vlak číslo 9339 linky S1 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží přijel k provizornímu nástupišti u střední koleje. Vlak dále pokračuje ve směru Poříčany a Kolín. Pravidelný odjezd 16:23. Upozorňujeme cestující, že zastávku Praha Běchovice střed tento vlak projíždí. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Stanice Praha Běchovice. Osobní vlak číslo 9956 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Český Brod přijel ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží a Řevnice. Pravidelný odjezd 16:39. K příchodům a odchodům z nástupiště použijte výhradně podchod.
stanice Praha Běchovice. Osobní vlak číslo 9638 linky S1 společnosti České dráhy ze směru Kolín přijel ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 16:50. Thank you.
Společnosti České dráhy ve směru Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd v 17:55 bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Stanice Praha Věchovice. Osobní vlak číslo 9345 linie S1 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží přijel k provizornímu nástupu. Vlak dále pokračuje ve směru Poříčany a Kolín. Pravidelný odjezd v 17:53. Upozorňujeme cestující, že na zastávce Praha Věchovice je výstup cestujících možný pouze z prvních dveří prvního vozu. Upozorňujeme cestující, že zastávku Praha Věchovice střed tento vlak projíždí. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti.
stanice Praha-Běchovice. Zpoždění osobní vlak číslo 9342 linky S1 společnosti České dráhy ze směru Kolín přijel ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Masarykovo. Praha-Běchovice. Osobní vlak číslo 9962 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Český Brod přijel ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha do Nádraží a Řevnice na výhradní objezd 18:09. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Praha-Běchovice. Osobní vlak číslo 9957 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Řevnice. Ve směru Český Brod. Pravidelný odjezd v 18:13.